vašeho dalšího bilingválního zpravodajství. Pořadem vám bude provázet Šárka Bobková a Milan Fritz. 5. února se uskutečnila v konferenčním sále naší školy k příležitosti ukončení projektu JPD3, jazykového centra ULITA, konference spojená s prezentací nově vzniklých učebnic pro neslyšící. Na naší škole se konala premiéra dětského divadelního představení o Ilenuše, o kterém jsme vás již informovali v minulém pravodajství. Představení mělo u dětí velký úspěch. Látka. Dávno napředeno. Výbavy. Tebe. O týden později 13. února jsme byli přítomni na tiskové konferenci České komory tlumočníků znakového jazyka a následného křestu materiálu vzniklých projektu JPD3. Vyškolení lektorů a vytvoření výukových materiálů vzniklých pro tlumočníky znakového jazyka. Transliterátory znakované češtiny a vizualizátory mluvené češtiny. Tisková konference se konala ve velké zasedací síni magistrátu hlavního města Prahy. Později 14. února připravili ve spolupráci se svými pedagogy si osvětovou přednášku na téma neslyšící zubní technik a specifika spolupráce s ním. Tato přednáška proběhla na zdravotnické škole v Ústí nad Labem. Byla určena studentům oboru zubní technik. Ale neslyšící jako celek se dělí na různé další podskupiny neslyšící. Já bych uvedl příklady, kde neslyšící rádi chodí na koncerty, do klubu, do divadla, na sportovní akce. Úterý 26. února začalo natáčení našeho malého filmového štábu MTD, již 4. dílu Grotesky rodinka. V Radicích. Součástí bohatého programu byla nejen přátelská setkání neslyšící, ale i pestrý kulturní program. Jeho součástí byla ku příkladu soutěž Kvíz Night 5, projekce z tvorby MTD, ale také oblíbený volejbalový turnaj. Děkujeme za pozornost, věříme, že se vám naše další zpravodajství líbilo a těšíme se příště. Na viděnou.
Ten prezidenty, ten prezidenty.